OK, takže 11.6.26, teda 25, to piči. Dneska asi to bylo jako v pohodě den. Dal se tam brát trade setup, podle mě jeden. Tady když se podíváme, tak to byl Trump, něco s čínskými, že jo, tarifama, clama nebo co. Tady pak bylo CPI, takže jsme měli data low a data high. Jsme teda z daily mega bullish. Předpokládám, že příští týden nebo možná ještě tenhle týden targetnem tady to high. Půjdeme na all time high. Protože tady to spíš vypadá, že uděláme něco takového, než jako, že to udělá boom a pak up. Protože tady prostě není žádný clear ani forward gap. Takže podle mě jako půjdeme furt up. Samozřejmě jsme tady, takže tam nějaká jakoby reakce být může. Uvidíme. Jsme teda tady v téhle velký forward gap, do který jsme kterou jsme zmitigovali díky těm news. Se odkryjeme rovnou. Takže na open. Kde je open? Open je tady. Takže otevřeli jsme New York. Tady byla nějaká lehčí konsolidačka, takže já jsem čekal, že to sweepnem. Tady těm krásným wickem, který tam byl na open. Tady ten. Protože tady byla krásná konsolidačka a tady byl krásný 3-minutový fair value gap. Takže mě za mě dávalo smysl, že by to mohlo udělat něco takového, kde ten wick, jo, on byl tady, že by to udělalo jako boom, boom a up. Hezky, jo, 2 R to byly asi. Takhle nějak to vzít, takhle. Nebo takhle, ty 2 R by byly dobrý. Každopádně jsme šli dolů, tady byla pak 5-minutová fair value gap, aha, tu jsme ani nezmitigovali, takže jsem koukal na 3-minutovku. Tady byla 3-minutovka. A buď bychom jít invertli a šli up, anebo bychom z ní, nebo bychom ji zmitigovali a šli na ty data lows. Co se teda stalo, a to vybrali jsme tu candle ze CPI a udělali krásný V-shape nahoru. Zároveň jsme vybrali další likviditku tady. Na 2-minutovce jsme tady invertli hezky tu 2-minutovku. Tady krásný buy. Takhle target these highs, nebo takhle. Každopádně dalo by nám to 2R, krásně dalo, no. Já jsem to teda nebral, protože jsem čuměl na Dojoho stream a on říkal, že jsme mezi data lows a data highs a že nechce brát trade, dokud to nebere jedno z těch likvidit, jo, což jako dává smysl. Ale já jsem naučený, že prostě, OK, tady byly nějaký lows, ano, je tam, jsou tam i equals tady dole, plus jakoby je to candles od Trumpa a tohle byla huge candle ze CPI. Zároveň jsme ji vybrali jsme data lows, udělali jsme setup, takže mě nedává smysl, proč to nebrat. Samozřejmě, kdyby mě to vyplo, až to bychom jako níž, tak bych pak hledal setup jako takhle, jo. To dává smysl. Tohle byl teda validní setup, dle mého názoru. Já jsem ho teda nebral, já jsem ho vzal takhle, s tím, že jsem si to pozdával sem. Proč? Protože jsme zároveň na ty 2 minutovci udělali krásný breaker. Yes, krásný breaker block. Takže mi dávalo smysl, že to udělá boom, boom. Ty vlastně byla kresy jak dement. Boom, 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 up. Což se stalo. Ale já jsem nějak koukal na Dojo, myslím si, že tady bylo ještě SMTčko. Nechci kecat. Tady takhle bylo SMTčko, no.
Takže jsem byl jakože ty vole. Prdele, kam to zmizelo. Takže jsem byl jakože myslím si, že jsme zároveň zmitigovali 15 minutou Farewell Gap. Jo. Takže jsem si buď říkal, OK, buď to půjde z té Farewell Gap dolů, anebo ji invertnem. Což se jako nakonec stalo, asi jsem to mohl brát. To bylo jednak jedný by mi to dalo, to bylo dalo. A možná jsem na to mohl dávat větší bacha, no. Každopádně to pak invertlo a no jsem čurák, že jsem to nevzal, no, já jsem na něj koukal, neměl jsem na něj koukat, nebo jako zrovna mě zajímal, že jo, protože jsem si říkal, OK, on bude dobrý. Tohle by byl valid setup, já bych to bral. Asi bych pravděpodobně vybíral na dvou R, protože bych riskoval 2K, to jsou 4K, byl bych plus 100 pade nějakých, nevím kolik, drobáky. Byl bych z plusu, byl bych happy, nevadí, jo. Hlavně je být konzistentní a brát to, co máš brát, no. Bohužel jsem to nevzal, byl to valid setup, dle mého názoru nevadí. Pak nadále jsem vzal tady, myslím, že trade, jo, na 4 minutovce po tom, co to invertl tohle. Protože jsem si říkal, ty vole, OK, tak asi jako budeme bullish. Místo toho, abych to vzal tady, jako to ukazoval na Doji na svém streamu, který by mi dal taky 1,5, ty vole. Tak jsem, protože on vždycky řekl, no nebral bych to, protože prostě they low, they dies. Měl jsem se víc soustředit na sebe. Nejenom, že jsem mohl vzít trade tady a zároveň tady a udělal bych prostě 1 R, 2,5 R bych měl, nevadí. Tak já jsem retard vzal ten trade tady, stop loss tady. A co se stalo je to, že mě to tady vyplo na bíčku a pak to letělo up. Jo. Whatever. Pak už jsem tady nic nebral, protože jsem si říkal OK. To byl obrovský move dolů. Jo, do BPR, což dávalo smysl. A čekal jsem, že to udělá takhle a vezmu tady trade a poletíme na ty highs. Což se nestalo, od té doby jsme šli dolů, už na to nekoukám, protože jsme jo, mezi data highs, data lows. Zítra je taky den, takže buď se stane to, že to vybere, poletíme up, nebo to prostě bude konsolidačko do té doby, než prostě ukážem, kam máme jít, no. Dneska docela v pohodě den, mohl jsem to vzít líp, jsem plus $70, já jsem furt v mínusu nějaký 3 kilča. Furt je to jeden trade, jo, jakoby na začátku jsem měl s tím problém, protože jak máte fundovaný účet, tak prostě začne fungovat psychika, samozřejmě po pár týdnech už je to v pohodě, protože se na to zvyknete. Je to stejný jako s Evaluation Combinerem. Jo, protože se na to musíte zvyknout časem, jelikož to v tom nový, ale už je to v pohodě. Teď už se snažím jenom prostě, jo, tady byl prostě třeba setup podle mě, ale jsme mezi tím, jo, takže když se podíváte setup, byl tam setup, no byl takový bídnej, ale byl tam, no. Když se podíváme tady, takhle, ale že bych to bral, to asi říct nemůžu. Ne, že by to bylo úplně clear, ale něco tam bylo. Invertlo to? Invertlo. Jo, takže tak. Přemýšlím, že budu vybírat trady. Tyhle je to takový na hovno, no. Jednak jedný je takový, asi to dám, no, když budu mít první payout. Ty jednak jedný prostě... Protože tady ta trading strategie má obrovskou, má velký win rate, třeba nějakých 80%, jo. 70-80%, což je dobrý. A když vidíte, že to vybral luxusně, jo, session highs, daily lows a session lows. Je tam inverted farewell gap, boom, vezmu to. Stop loss pod ten farewell gap, jo, inverted farewell gap a target 2 R, jo.
Říkal si, že to mám brát takhle ještě. Tady bych to dával pak nový. No, co se dá dělat? Nevadí. Lepšíme se každým dnem. Nemusel jsem to brát tady, jak jsem říkal, jak jsem to vzít tady, no. Nevadí. Nevadí. Jsou to zkušenosti, jsem za to rád. Myslím si, že se zlepšu. Výběr Inverted Fairway Gap, SMT, mitigace 15.5, 1 hodinovky, boom, čau. Nic extra. Prostě musí tam být výběr, musí tam být viditelná Inverted Fairway Gap, přesně takovýhle velký Fairway Gap to musí být, jo. Tady prostě po výběru Inverted, boom, boom, boom. Krásný, jo. Tohle přesně chcem vidět. Lepším se i jako zrakově v tom, protože přesně tady ta Inverted Fairway Gap byla taky, takže jsem to mohl brát klidně jako tady, jeden trade, jo. Takhle. 2R, boom, další trade. Bohužel jsem kokot a místo bych to vzal takhle. Soustředit se na sebe, protože kdybych se soustředil na sebe a bral bych to já, tak já bych to bral a byl bych v tom furt, jo, a dal bych prostě být až tady někde. Tady na tomhle, aha, boom, B, jo, 1R. Boom, tady. Výběr, krásný V-shape. Už tady máš 2,8, jo, abych dával prostě stop loss pak. Pravděpodobně bych to vypnul tady v téhle konsolidačce. No, bych to dával, ten stop loss bych možná dal sem, 1:5, je furt lepší než nic, jo. Takže bych byl jakože, takhle bych to posunul pak dál. A když bych viděl, že to pak takhle letí nahoru, tak bych to asi dal na 1,5, možná, nevím, asi jo. Spíš bych to nechal na těch 2R a nechal to dechat a pak by to udělalo to ano, takže whatever. Jo, takže